Ahoj! Minule jste se ode mě dozvěděli jeden z klíčových principů, nebo možná ten úplně nejklíčovější. A ten princip říká, že pokud chcete v životě vyřešit jakoukoliv situaci nebo problém, potřebujete být v postoji aktivity. A v postoji aktivity jsme pouze, když tvoříme určitý typ myšlenek. Když myslíme na to, že věci jdou řešit a když si uvědomujeme, že my jsme těmi, kdo jediní mohou tu naši situaci nějakým způsobem změnit nebo zlepšit. A proč je tak důležité poznat ty 4 emoční skupiny? Je to z toho důvodu, že v každé z těch emočních skupin jiným způsobem přemýšlíme a jiným způsobem reagujeme. To znamená, že i když s námi někdo komunikuje, nebo respektive když my komunikujeme s někým v té konkrétní emoční skupině, tak to od nás vyžaduje využití jiných komunikačních nástrojů a jiného přístupu. Takže pokud jste už zkoušeli nějaké komunikační techniky, které vám nefungovaly, může to být přesně z toho důvodu, že jste přitom nezohlednili, v jaké emoční skupině se nachází ten váš komunikační protějšek. A o tom všem, jak už jsem říkala, se dozvíte v naší členské sekci Alakaj na Discordu. Zajímají vás klíčové principy, díky kterým budete schopni vyřešit prakticky všechno, pro co se v životě rozhodnete? Přihlaste se do členské sekce Alakaj na Discordu, kde najdete všechny hezky pohromadě. A zároveň dobře roztříděné, tak abyste postupně získali ještě další přidanou hodnotu díky tomu, že budete schopni ty principy kombinovat. Odkaz, jak se přihlásit a kde se přihlásit, najdete v popisku videa anebo na www.alakaj.cz. Takže se mějte zatím krásně a těšíme se na vás uvnitř členské sekce.